Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém si ukážeme, jak cvičit břicho na lavičce úplně jednoduše, bez žádných činek a bez žádných vymožeností. Jdeme na to! Jako bod číslo jedna, který si dneska ukážeme, bude samozřejmě anatomie. Tohle je naše břicho. Ukazujeme si to proto, protože bychom měli vědět, jakou partii cvičíme, měli bychom vědět, odkud kam vedou naše vlákna, svalový vlákna, jo, na nějaký, to je jedno, to je plně jedno. Prostě měli bychom vědět, kde se svaly upínají, protože každý z nás je jako vždycky jiný. To, že vám dneska například ukážu, jak se tenhle ten cvik dělá, může fungovat pro většinu z vás, ale taky nemusí pro někoho z vás fungovat úplně stejně jako pro tu většinu. To znamená, že vy byste se měli podívat různě po internetu, jak to některý lidi dělají, jak to nedělají, jak to říká tamhle ten týpek, jak to říká tamhle ten týpek a potom tamhle ten týpek nakonec, jo. Potom se podívat na tenhle se obrázek, byste měli zjistit, že vás mají bolet tyhle ty svaly a potom, co si všechny tyhle ty věci, varianty, názory, typy, triky vyzkoušíte vy sami, tak potom si vyberete nějaký z nich, uděláte vlastní úpravy, protože vy budete vědět, co vám zrovna bude fungovat dobře na danou partii, protože víme, kterou partii máme cvičit. Každý z nás je malinko jiný, takže to vždycky nebude úplně stejný. Musíte zapojit mozek. Já vím, že občas to je těžký, ale opravdu to tak musí být. Musíte přemýšlet a musíte zkoušet. Nebude to možná na prvním tréninku, ale možná ani na druhém a možná ani na třetím, ale taky možná budete. Snažte se, držím vám palce. Ať roste břicho. Jdeme na další bod. Tak, takhle si přiděláme někde z nebe na zem jako lavičku, aby jsme si na ní mohli sednout. Budeme si teda ukazovat nějaký přítahy nohou k bradě na lavičce, protože je to úplně jednoduchý cvik, nepotřebujete žádný činky. Vysvětlíme si techniku, ukážeme si postup, řekneme si nějaký jednoduchý rady, jak to vykonat, proč to vykonat. Samozřejmě vykonáváme to proto, aby jsme měli silnější střed těla. Neděláme to proto, že nám břicho bude hubnout. Neděláme to proto, že chceme mít takovýhle boule, prostě to tak nebude. Geneticky břicho takhle nikdy neporoste. A kdybyste ho chtěli hubnout, no tak nesmíte cvičit břicho jak blázním, že je to malinký sval, musíte dělat kardio, musíte dělat dřepy, tahy, držet dietu, jo? Takže neblázněte, břicho se cvičí, aby bylo silný a abyste neměli svalový disbalance. Samozřejmě milimetry, samozřejmě na těch buchtičkách taky vybudovat jdou, že? Každopádně tyhle ty špičky odstraníte tím, že budete makat do prčic jako superhuman a necvičit takhle lehce břicho, jako si ukážeme dneska. Lavičku máme, svlečený jsme, aby to vypadalo dobře. A teďka to bude úplně jednoduchý, jo? Úplně jednoduchý. Sedneme si dopředu, dozadu, je to úplně jedno. Každopádně, budeme sedět na zadku. Základní poloha bude cirka takhle nějak. Můžeme se chytit, bude to pohodlnější, nemusíme, záleží na vás. Takže, nebudeme úplně ležet, to už si můžeme pak rovnou lehnout na zem. Pěkně jsem se zaklepat, ale to nevadí. Je to o tom, že budeme malinko stabilnější v téhle pozici. A potom, s nádechem v této pozici, budeme vydechovat do této smrštěné pozici a opět potom s nádechem pojedeme do tyhle pozice, kde se budeme takhle klepat. A to bude protažená pozice. Budeme takhle neustále opakovat dokola, dokola, dokola. Důraz dejte na kontrakci při výdechu. Zopakuju, kontrakce, výdech na maximum. Podržte tam 1 až 2 sekundy a potom pomalým kontrolovaným tempem opakujte 10, 15, pravděpodobně budete dávat 20, 25 opakování, protože tady nemáme žádnou váhu v ruce. Takže jdeme se podívat z několika různých úhlů, úplně nejepičtější montáží, abyste z toho pochopili, jak tenhle ten cvik s kolem, dokola, vzhůru, nohama vypadá teď.
Bod číslo 3. Chyby, které se můžeme u tohohle cviku dopustit. Není jich moc, přemýšlel jsem úplně, jako jsem diskutoval tady úplně s mýma asistentama úplně ve vesmíru, jo. Zeptali jsme se kalorických a taky matematických tabulek, koukli jsme se do fyzikálních křivek a tam jsme přesně zjistili, že chyby při těchto těch cvicích, při tomhle jednom cviku, to nevadí, ale ještě v pohodě, jsou úplně jednoduchý. Nedáváte dostatečný důraz na vydechnutí v kontrakci. To znamená, že vždycky, když se smrštíte, přesně takhle, to je ta kontrakce, jo? Když se smrštíte, tak musíte dát důraz na vydechnutí. Po cestě nahoru se zkoušejte všechno už ze sebe vydechnout, abyste tam nemuseli úplně nějak dlouho přemýšlet, čekat a improvizovat, abyste už v ty zatnutý kontrakci měli vydechnuto úplně na maximum. Nenechte v sobě ani kapku vzduchu. Podržte to tam, protože když budete opravdu vydechli úplně na maximum, kontrakce bude lépe proveditelná, protože nebudete nafouklí jak balon a dokážete se lépe zavřít, lépe tu svalovou kontrakci zesílit, zintenzivnit. Nezůstáváte dostatečně dlouho v kontrakci. Není pevně dáno, že vždycky musíte v té kontrakci zůstávat, jo, ale když už chcete dělat nějaký průběžný, přibližný, nezastavující tempo, tak byste vždy měli jet od 10 do 90% celého pohybu, nezastavovat se a vždycky bojovat s tím, že když už přestanete moc, nesmíte zastavit a musíte pokračovat dál. To není dnešní případ, dnešní ukázka, samozřejmě zvolit to můžete, proč ne, ale já vám ukážu jakou tu základnější variantu a to je vždycky důraz na protažení a kontrakci. To znamená, že když už zvolíte tuhle tu kontrakci, nesmíte to odfláknout, nesmíte udělat ha, ale opravdu tam vteřinu, dvě, tři, klidně čtyři vteřiny zůstávejte, dávejte důraz na to zatnutí, vydechujte všechen vzduch a úplně tam mačkejte zbytečně navíc. Každá svalová bolest navíc rovná se lepší gainy. Yeah. Nejedete přes práh bolesti. To znamená, že když máte napsáno v plánu třeba 12 opakování a vy jste na 10 opakováních, je to úplná pohodička, vy jedete dál, 11. opakování, 12. opakování, malinko začalo štípat a vy už jste si řekli, vole, mám napsáno 12 opakování, už na to kašlu, už jsem v pohodě, víc už nepotřebuju, je to chyba. Vy byste se měli pokusit selhat, vy byste měli říct, už mě to bolí na 10, no tak prostě si dám ještě 6 navíc, protože se pokusím selhat, musí to bolet, musíte jít dál, než jste byli minule, musíte se nějak překonat, protože tělo reaguje pouze na to, když děláte něco víc v jakýmkoliv možným směru, to už je jiný video, myslím, že nedávno jsem otočil, tak se na ně podívejte, jak často mění trénink, tam o tom povídám, ale musíte se vždy snažit udělat víc, jít za prach bolesti, udělat něco nepříjemně, nesmí to být úplná procházka růžovým sadem, pohodička, sluníčko, kytičky. Dávejte si zabrat, dávejte důraz na tu bolest. Ať to bolí, kurda, ať to štípe. Kurda. Co znamená kurda? Nakonec si tady ještě jenom rychle zopakujeme osobní tipy k tomuhle tomu cviku. Nedá se použít moc velká váha, protože byste pravděpodobně z ty lavičky spadli. To znamená, že nejdříve většinou volím nějaký těžší cviky, nějaký, který se můžu soustředit na váhu, vzít jednu ručku, dát si nějakou váhu na nohy nebo něco podobného. A potom, když už mám předvyčerpaný břicho a už to chci jen tak dopinknout nebo přidat něco k nějakému cviku, tuhle tu super sérii, tohle je ideální volba, protože se chytnete, nepotřebujete se starat o nějaký činky a prostě to tam perete. Takže takhle to zařazuju na příklad já rád. Doporučuju to sami, vyzkoušejte to. To by bylo asi pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, samozřejmě tam pošlete like, ať vím, že jo, a uděláme si určitě nějaký další cviky na břicho, protože břišáky má samozřejmě každý rád, rozumíme si, že jo, prostě na břichu to všechno celý stojí, píšou mě totiž každý druhý den lidi, jakože cvičej břicho, proč nehubnu? Cvičím doma břicho, proč nehubnu? Proč musíte cvičit celý tělo? To nevadí. Napište komentáře, pokud chcete něco k tomuhle tomu cviku a dáme to dohromady, aby to pořádně rostlo, aby to štípalo, aby to fungovalo, aby jste měli pevný střed těla. Pokud jste se taky ještě nepodívali do popisového pole pod videem, no tak to udělejte, že jo, protože tam najdete odkazy na fitness.dk, suplementy, hadry, brzo nový protein, brzo nový oříškový másla. Nenechte si to ujít, sakra, fubo.cz, vybavení do domácí posilovny. No a pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, sladit nějak spánkový režim, správně jíst, kontrolovat výsledky, správně cvičit, no tak se mě ozvěte na tenhle stý úžasný, krásný, hranatý koncern nade mnou na můj e-mail a vymyslíme něco přímo pro vás. Kulatá ikonka v odběr, takhle úžasný video si přece nemůžete nechat ujít, jo, protože tady furt jak blok ukazuje bicáky. Po pravé straně další dvě videa, kdybyste se nudili. No a dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman a uvidíme se u dalšího videa. Přeju, ať to roste. Mějte se hezky. Zdar!